Takže ahoj lidi, já vás zdravím. U dalšího videa, vím, že to je dneska nějak moc brzo, ale rozhodl jsem se, že to přece natočím. Já vím, kouká na mě málo lidí, takže s těmi 400 lajků jsem se dělal prdel. No a já to nebudu zdržovat a dohrát ten Minecraft, abyste tak nenadávali furt. Jo, a zapomněl jsem vám říct to, že v tomhle světě se přivoláme jedním příkazem Ender Draka. A nebojte, budeme to dělat radši na rovném světě. Aby nám nezničil ten náš krásný baculatý svět. Nejem se prdel, nebudu se chovat jak idiot. No a než se mi to načte, tak bych vám rád řekl, že se na mě kouká opravdu málo lidí. A že byste mi, ty, který se na mě koukáte, že byste mohli říct někomu známému, aby se na mě koukal. To s váma, abych měl víc zhlídnutí, víc lajků a do prdele, to není možný. WTF? Jak to, že mám plášť Gogomana? No, to je jedno. Dáme create new. A tak dáme 40 lajků, abych pozítří natočil na počítači Hello Neighbor. A na svět se pojmenujeme třeba přivolávání draka. Tak. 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 Dobrý. To je survival na creative, continue. Cheaty máme zapli. Always day. No. Se nechám takhle. Normál se nechám. Dám se radši easy. Zase dám na dragon. Tak. Fine, flat. Multiplayer, dobrý. Dobrý. Jo a já se akorát vezmu nějaký věci, protože jinak bychom to nemohli udělat. A jak si vezmu věci, tak si dám tu plochu na to mluvení nebo na ty příkazy a začnu si dávat ten příkaz na to přivolávání toho draka. Tak tady můžete vidět normální svět. Jo a konečně se mi zlepšila grafika. Já jsem úplně na píču kravinu. Grafiku. Já se tam radši sem. Tak. Vidíte? Už je to v pořádku. Takže jo. Tohle si vezmu. Toto. Toto. Toto si dám do prdele. Kurva. Tak, hodím to na sebe. Vezmu si luk.
A vyberu si nějaký třeba jedovatý šíp. Jo, dobrý. No já to nechtěl dát, co to jsem tak. Dajme si tohle. Dračí dex se bude taky chodit. Hodím si tam taky celé maso. A to je asi všechno. Ne, ani všechno. A dělám to, že si vezmu toto ještě. A to je všechno už. Jo, to je všechno. Tak. Takže nejdřív si hodím survival. Lomeno. Gamemu D. Kurva, co jsem to napsal? Lomeno. Gamemu D. S. A teď lomeno. Tak. A vidíte, máme tady draka. Tak, pojď drakouši. Ty vole. Tak se posral, kamaráde. Tak. Kde pak si? Prdele, on je někde tady. Pro někde lítá. Mám našpolný luk. Pokládám TNTčka. To prdele, on byl tamhle. No tak ten dračí dech na něj nepůsobí. Teď uvidíte jednu takovou věc. No. Tak se nepovedlo. Teď bude kvůli dragonovi. Ty vole. Co to je? To je nějaký upgrade. Neruš, Járo. Nevidíš, že teď zabijím draka? Teď několik to by málem zabil. To vole, mě odhazuje. Tak, pojď. Pěkně se tě tady odpálím. A nebo ho normálně zapálím.